trojce už to začíná trošku cukat, ale furt táhne. Jo, tam to turbo furt podrží, to turbo táhne, takže to je v pořádku. Takže dejme tomu, že někam jako dál to si dojet bude. Jednička, 3000 otáček dobrý. Dvojka už slyším, jak trošku mi klepe do pedálu. Dám trojku, dobrý, teď na rovince táhne bez ťukání. No prostě sem tam se ten motor ohřeje, teď je studený, teď se s tím vyjel od baráku. Zkusím to tady natáhnout trošku na větší rychlost, protože pár zájemců se mě ptalo, jestli s tím dojedu větší dálku, tak aby to jelo nějak rychlejš, aspoň třeba 90. Tak, dvojka trošku cukala malinko, trojka teď mírně jako pečka cuká. Ale táhne, to turbo fakt tahá od těch dvou, nebo od těch 18 otáček. To jo, 80, jako trošku to vibruje, ten motor. Kouřil jsem za mnou nevidím. No, jako já si myslím, že když, no ale mám teď třeba 5 a když přidám, tak to jako skáče. Jo, skáče to. Slyším, jak to vibruje. Takže ano, asi jet z těch 70 na udržovačku někam dál by se šlo, ale asi do větší, jo, a teď to jde slyšet, tak to skáče úplně. No a od mechanika Eger ventil, je tam teď čištění DPF, protože první podezření bylo na DPF, takže se udělalo čištění, vrátilo se vyčištění DPF a dělá to stále. Ale vzhledem tomu, že jsme zakoupili úplně nový auto, tak se do tady toho už další peníze vrácet nechtějí. De facto teď jenom to čištění DPF stálo víc, než je teď ten prodej auta skoro. Jo, takže to se už prostě... Jo, takže kdo si asi vyčistí Eger, koukal jsem na Eger, se pohybuje klidně nový okolo 1500, že na tady ty díle jsou. Kdo si to opraví, tak si myslím, že to auto ještě krásně pojede dlouhý to. Zvenku jako mírně orezlý, to ale prostě na takhle starý Volkswagen prostě je úplně normální. Vím, že jsme tenkrát nechávali dělat půlky prahů, které byly jako schýný, takže ty jako jsou dělaný asi 3 roky zpátky, už 4 možná, jo, ale víc, jako pak se tady dělají klasické různé úpravy. Prostě auto moje matka jezdila s tím 7 let, je to ženská starší ročník, takže se o to starala docela fakt hodně. Jo, interiérově je fakt moc pěkný, příjemný, všechno funguje. Klimoška taky funguje, ta jede skoro taky non-stop takhle v létě. Jo, auto provozu dokola prostě nezačalo takhle škupat, jinak denně se s tím jezdilo 2 Rys Sokolov pracovně, takže úplně v pohodě auto. Jen tohle to prostě je jediný. Jo, a airbag je teď vypnutý kvůli dětem. Takže tady byla dětská sedačka. Takže asi tak všechno k autu.